Takže na lidi, já vás vítám u dalšího videa, je to unboxing. Dneska jsou Vánoce a mimo jiné jsem dostal i tu krásnou základní desku, tam ten procesor, co teď ukážeme, a k tomu rámky. Rozhodl jsem se, že bychom mohli udělat unboxing, takže ukážeme si tu první desku základní. Je to Asus M5 A97 R2Q0. Ty dám to však do popisu videa. Jsou tam USBčka 3.0, je to ready na Windows 8, nevím, co bych tomu řekl. Má to celkem 8 nebo 10 USBček, z toho jsou 2 3.0. AMDčko, myslel jsem, že první budu mít Core i5. Velký omyl, byl velký, myslel jsem pořád, že mám Core i5. A je to tohle. A vůbec to nevadí, je to úplně skvělé. Takže se podíváme dovnitř, co tady máme jako první. Takže já už jsem to otevíral, takže už nedívíte se, je to trochu potrané. Máme tady instalační CD, to dáme bokem. Nějaký manuál, to taky nebudeme potřebovat. Tady je taková věc, že to je jakoby ten zadní kryt vlastně ze zádu toho počítače, kde jsou vlastně ty USBčka rozděleny a tak dále. Už teď se můžeme podívat, že tady je 2, 4, 6, 8 USBček, tuším. Takže úplně paráda. Tady v tomhle boxu z levé strany je ještě takový káblík, to je na připojení jakoby té základní desky asi, nebo já se to moc nevyznám, že to tady přijde bratranec mi všechno poštelovat. A tady je ta samotná deska. Musím otevřít. Tak, úplně vidíte krása, úplně vidíte tady chladiče, žebra, úplně v pohodě, tady 4 sloty na rámky, k rámkám se ještě dostanu. 2 PC Express sloty, 16. Socket AM3+. A tady máme, když se podíváme takhle z boku, tak máme 2, 4, máme 6 USBček 2.0, doufám, že to vidíte dobře, jestli ne, tak se omlouvám, podívám se na to kameře, doufám, že jo. Takže máme 6 USBček 2 a tady jsou takové ty modré dvě, tady to jsou USB 3. Jinak dávají tam DDR3 samozřejmě, takže je to super. Jo, tady máme na zvukovku 6 výstupů. Takže fakt ještě jednou úplně epická základovka od Asus, takže Gigabyte. Vlastně Asus. Takže fakt super. Luxusní. Tak teďkom zabalíme si tu základní desku zpátky do tady tohle z toho nějakého provizorního obalu, co jsme k tomu dostali. Nechci to nějak poničit, takže opatrně. Tak, položíme si to tady na zem. Tak, tohle se taky všechno schováme, jak ještě se můžeme podívat na tu krabici. Vepředu, jak vidíte, je tady značka. Ze zádu je tady akorát napsané nějaké další informace. To nás ani nemusí zajímat, protože to je ready na Windows 8 a že tam jsou USBčka 3.0 a takové věci. Takže dáme si to tady níž. Instalační CDčko. A teď se vrchneme na tady ten procesorek AMD Phenom 2 Black Edition 3,4 GHz tuším, s turbem ještě na, nevím, myslím, že 3,4 GHz. Takže otevřeme hnedka, co tady máme. Takže začneme od toho nejmenšího. Samozřejmě nějaký podrobnější manuál, to nebudeme vůbec potřebovat, takže to zahodíme. Tady už je samotný procesorek. Doufám, že mi to kamera aspoň trošku zaostří. Tak se omlouvám. Procesorek. Je to vlastně takové, tady se to takové dá otevřít. Tady vidíte ty artefakty na tom a takové, no nechám to zavřené, takže tady je taková malá věcička vlastně, kvůli čemu kupujete procesorek, stojí to 2,5 tisíce nebo kolik mi to stálo. No mě ne. Ještě podívám, mám to dobře. Jo. Takže tohle je procesorek. Máme se tady. A tady ve zbytku balení je vlastně samotný chladič. Tady už tebe nic není nic. Tady je samotný chladič. Otevřeme. A vidíme tady zase přívody k základní desce, vlastně ke zdroji. A vlastně tady tohle celá vlastně blbost. Prostě takovou malou věcičku chladí, takováhle věcička chladí takovou. Taková malá věcička chladí tady tohle.
Takže prostě tak velký chalí takový malý procesor. Doufám, že bude chladit teda dobře, protože někteří vím, že si kupovali k tomu jiný chladič, takže uvidíme, no. Doufám, že to bude dobrý. To je ještě trošku detail, jestli chcete se na to pořádně podívat. Jo, je to socket AMDčko a vlastně to je socket toho procaku AMD, tuším, že AMD a jakoby ta základní deska je AM3 plus, nebo AMD plus, nebo něco takového, že je to prostě kompatibilní, jo, ty dva, když je jedno tady tohle je AMD a to druhé je AMD plus, nebo AM3 plus, teď nevím, jak se to značí, tak je to kompatibilní, jsem zjistil teďkom, takže tak, dáme se tady zpátky do krabice. Jo, to patřilo tady. A už jsem to tam nevyjde. A jo, vejde. Tak. Máme tady procesorek, tady mám samozřejmě ještě rámky. 16 GB, mám tady jedno z těch balení, kde jsou ty ostatní. No, ty jsou tam vedle. Jo, jsou to 1333 MHz. Můžu rozbalit tady tu jednu. Je to takováhle, jsou to s těma hliníkovýma, to hliníkové chlazení, doufám, že to zase dobře vidíte. Jsou to HyperX paměť, jedny z nejlepších. Takže i rámky budu mít docela rychle, takže bude to super. A proč jsem to vůbec dělal, ten unboxing, no je to jenom proto, že se to hodně chtěli a jenom vám můžu říct, ti, co neví ještě nějaké moje vánoční mluvy, tak vám přeju šťastné a veselé Vánoce. Doufám, že jste dostali hodně dárků, když tak mi napište, co jste všechno dostali. Já se s váma loučím, mimo jiné jsem dostal nějaké od mojí sestry 4 GB flashku ještě, protože jsem si furt od ní půjčoval. Jako je to jenom 4 GB, ale já mám přenosný harddisk, takže víte jak. No, pak jsem se nějaké trička, takové věci, však to znáte, trička, různé spray, šampon na vlasy, spray a takové věci. Takže tohle to byl unboxing ramek AMD Phenom 2 Black Editionu a Asus desky základní, takže se můžete tím těšit, že rozjedl se série na Far Cry, bude lepší natačení, budu mít konečně stálejší FPS ve Far Cry, ne 20 FPS, budu mít aspoň 30-40 FPS. Takže úplně starý pásky. Jak to říká Bender? Ne, to nebudu říkat, protože to říká Bender. Takže už je to zase dlouhé, ten unboxing zase tady žvaním zbytečně, už tam píšou lidi na Facebooku. Takže já se s váma loučím, doufám, že to stínu sestříhat ještě 24. Pokud jo, tak vám gratuluju dneska veselé Vánoce, šťastný nový rok. Já se s váma loučím a zatím čus.